Aby se neřeklo, že by hadžíci nebyli vzdělaný a negramotný, tak jde vidět, že tady policista si čte noviny, takže tu občanku opravdu přečte. A tady vidíme i, že i prodejce se může vzdělávat o tancích. A je gramotný, aby mohl prodávat samozřejmě. A tady máme zbytek takhle vesničky. Tamhle se nám porcuje hezky jehňátko. Úryvek z novin. Můžeš nám klidně něco přečíst? Bitva u Al-Sadamu. Běžná motorizovaná patrula směřující k vesnici Al-Sadam se změnila v zdrcující bitvu o holý život. 6 aut s posádkama se ocitlo v dešti střel ze všech stran. Vojáci opětovali palbu, ale situace byla velmi nepřehledná, takže nikdo nebyl schopen potvrdit ani počet útočníků, ani jejich příslušnost. Po více než po hodinové bitvě se postupně se ztrátami podařilo konvoj z léčky dostat zpět na základnu. Vzhledem k tomu, že ve stejnou dobu byl zničen i al-Sadamský ropný vrt, objevuje se spekulace o válce naftařů. A ne, obvinují z toho Asmar. Ale prdlajs. Salam alejkum. Salam alejkum, bratře.